To je moc dobrý skin na Maršala. Hej kamo, já jsem furt nedostal ten Abyss, kamo, já už jsem podle mě dostal každou mapu z map poolu, ale Abyss jsem furt nedostal, kamo, jedna z mých oblíbených map a pořád nic. Čo mám bývalou platinu, kamo, v týmu, oh my god. Abyss chcíp. Heaven, kamo, no to vezmu Reinu na Heaven. No, máme Rusaka v týmu, tak to jsem cooked. A bude to i, budete to i streamovat, nebo jak jen tak, já nevím. Možná uvidím, jestli se mi bude chtít. Kurva, kamo, já jsem kamo strašně rychle vypil kávu a je mi teďka špatně, kamo. A pijeme už druhý energeťák, kamo, dneska mám ještě třetí. Ty si piča. Ale to neudem pít. Si vždycky dávám 3 lžičky kávy, kamo, a to vždycky strašně rychle vypiju a pak jsem kamo úplně přehypený jak píča, kamo. Je mi teďka špatně z toho. Hej, musíš na streamu zavolat Františkovi ředitelovi na číslo. Já nemám kredit. Kámo, musíš mu zavolat, píčo. To se mám jako, kamo, a co když to je kamo nějaké fake číslo, co když to kamo není ani číslo od Františka? Víš, koľko lidí ho tam písalo, víš, jako námohu mi to dalo, no ne to číslo získať? Víš, čo to zabere, pičo, otvoríte komentáře a vidět 20 pičo čísiel, těch samých. To je úplně náročná věc, kamo. Ukáž, co mám proti sobě? Gold, silver 3, gold 2. Ty píčo, bývalý diamond tím mrdá. A jemu normálně ľudia volají na TikTok streamoch, on to zvedá, píčo. A baví se tam s tím. Borec má tu kartičku. O ten banner. No ten s tou sochou. Vypom, že? Ale nemá to zlatu. Nemá, no. Nenalové? Hello team. Hi. Hi bro. Hi bro. Kurva, možná vím, proč mi je špatně, já mám nabito. Dneska je to prosím pěkně týždeň bez cigaret, kamu. Nevím, jak dlouho to je bez tabak. Já si nepamätám, když jsem naposledy tabak. To prostě za dňa na den jsem prestal s tabakom. Ani si to neuvědomujem. Dal jsem si kafe, takže dneska to bude dlouhá noc. No tam je pořád ten starý název, to VTF, já jsem to neuložil, já jsem piča. Já jsem neuložil název streamu. Kámo, tak taká šanca v píči. Kámo, co má za krozer, borec? Kámo. Good job, guys. Vrat toho pičo, ty pičo, to je krozer, jak ty. Kámo. Tak borec má dioptrie 20, ne? Že taky krozer potřebuje. Tak čum, kámo, co jsem já, kámo, hrál chvíli za Crosshair. A teďka nevím, kde ho mám. Toto no, jsem hrál pičo. Jebené, na čo? Nevím, jsem to zkoušel. To je strašné. A já s tím jedným pičo Crosshairem, more skoro celý Valorant. No kámo, jsem jednu dobu hrál s tečkou hodně dlouho. Ale teďka to hraju tenhle už hodně dlouho. Pičo, za ten energetik jsem Stream it, guys, stream it. nabušený, kámo. Formits. Srdce mi robí. Ah! Ah! Window. Já jsem tak kurvě hrál 84. Raise minus 84. Nice. No here, no here. A Borec hraje no scope challenge, ty kokot, nebo? Oh! Nice. Good job, good job. No jako podle mě nehraju úplně, podle mě nehraju jako se špatnýma typkama, hraju celkem dobře. Thank you so much.
Proč si nespravíš ty vernostné What? body? Já nevím, jak Bro, se to give it dělá. to me. Tak, to najdi, no. Bro, To se give it pak to me. podívám. A nevím, jestli na to třeba nepotřebuješ mít nějaký jako určitý cíl jako sledujících, víš? Neboj, kupím. No kamo, to jsem už raz dostal, kamo, třeba 1000 nabotovaných followerů, kamo, myslel jsem, že to rozbiju. Furt chodili alerty, kamo. Bez tak nějaký hustý. Here. Ne, to byl nějaký úplně randomak. Co děláš? Je pičus, co dělá, kamo? Mid, maybe? No, it's Kurba. Cčko asi. Wait, guys. Bridge low, bridge low. Kamo, co dělá na midu? One is window mid. A tam hraje, kamo. Ty pičo, ten Bridge crosshair, right. kamo. Bro, bridge right. No, No. Sword. pičo, ježiš, ten vandal. Já jsem rád za svůj vandal, že? Ale kamo, to je prostě... Jako oni vandal? Aha. Zase podívám, kamo. Je to tu. A to percám se podívám po hře, jak se dělají ty věrnostní body. No neví to náhodou Dave třeba? Save, please save. Done? Kurva, ale ten chat je takový, že mi trochu sere. Ten chat je takový trochu na hovno. Sere, jak to je, takhle to udělám. Dlouhá noc, stara pa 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 pa, dlouhá noc, stara da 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 da. Pičo, a co mám koupit? Maybe eco, guys. Bro, why did you steal my gun? Last round. It's not A. because we have, I think. Probably C. Be careful, double door. Be careful. I'm not gonna rotate. Mid. Raze was on mid. 1 mid. Don't do- Seconds left. Planting B. Planting. Seconds left. No a jak se máš? Super, se mám se dobře. Jak pak se máš ty? Mám úplně spocenou ruku, strašně, ale... Já nemám pití! Čiči. Hello, please. Vandal. Someone Anyway. go away with me, please. Bridge and Clove. Can you buy? Guys, buy, please. Thank you. A, maybe?
To je zmrt, pičo. Pičo, neviděl. Tu on long. Kamo, a úplně v piči. Mám nervy. Low 1 HP. Nice. Long? One side, one long. One enemy remaining. Nice. Long. Good job. Nice, nice. Well done, guys. To je dobře, jestli máš dobře. Já nevím, jestli už se změnil název toho streamu, je tam už napsané Valošek jak cip dneska? Bo já jsem zapomněl změnit název streamu, tak jsem to rychle ještě změnil. See. Yeah. Be careful, double door. Nice. Very good, very good. Ach jo. A já Paťa, teď mi furt neodpověděla, jestli tam je ten název toho streamu jiný. Já bych to akorát věděl. Bylo by to super. Ej, Say. Nice stance. pičo. E short. Reyna short. Don't peek, don't. Já tam Valošek short chci dneska. one side. Dobrá. Děkuji moc. Nice try. Och jo. Hop, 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 hoppa, hop, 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 hop. It's Ah, garage, garage. Да, гараж. А, ту гараж. Last player standing.
Kamo, jak ví? Jak ví, Guys, pičo? she's OP. Kokot, vole. A ti rampičo, you so bad, vole, doufám, že Why zdechneš, are all hajzlu. game shifts? I don't- Maybe eco, guys. I can buy. A lot. One enemy remaining. Last god minus 55. Odin, 55, Odin, kamo, right, co jsem to bleach, řekl, right. kurva. Odin. No, Odin is the shit gun. You're just batteries. Co to tam Odin Brosky is říká? the Já fanboys nevím, gun. vole, on něco mluví. True, bro, true. Sage is a I'm fanboy. fanboy, but I hate Odin. Bro, I have not money. I don't have money. You fanboy? Say. Kurva, jsem byl úplně to. Jsem byl přemotivovaný, vole, že tam vymlatím všechny. Jaký fanboy? Já nevím. Kurva, mě úplně světí dost. Both of them long. Máme ženu v týmu? Tak ty pičo. Tak to je luznutá hra. Kamo, plně už tam dávno nejsou, pičo. Oh! Thank you so much, Sage. B. I hear it. On seals. It's C, plant. Spike planted. Together. Enemy remaining. Wait for Sage. Nice. Ach jo, to je v řiti. Jako 10-8, ty vole, no jako moc jsem se nepřekonal dneska, no. Dneska to je nic moc. No a co budeš dneska dělat, Páťo? Co pak budeš dělat? Kurva, takže mě to stanulo. C probably. Bro, you should. Sorry, A. I think A.
What the fuck you doing? To byla ta nejhorší ultina. You haven't mom? So what the fuck you doing? Pičo! Long. Nic, co ty? Nevím, Jen asi tak- budu hrát Valorant a pak vlastně můžem zahrát tady ten pík potom večer. Takže tohle z toho asi budu dneska dělat, no. Ale nevím, sere mě, že tu nikdo moc nic nepíše, jako sice to ukazuje, že 3 lidi, z toho podle mě jeden je bot, z toho jeden si ty a potom vole třetí je Jakub, který tu není, takže to celkem sere. 30 seconds left. Musí tu chodit lidi, kurva, však můj TikTok měl 120 000 zhlédnutí a nikdo nepřišel, what the fuck. Good job. Bam, bam, bam. A už tu nejsou ani ti 3 lidi. Last round in the half. Aha, oni hrajou ve 4, no nic. Kdo jim to livnul? Haklouf. Pičo, tu a nej. Kamo, ani hit jsem nedal nikomu. One mid. 2 mids. Tak ty pičo. Chamber is here. Bridge left, right, bridge right. Double door, I double know. door. 2 double doors. One is A. Good hit. Player standing. Player standing. Nice try. Bro, they are not A, they are C. Spike planted. Co dělá kamo ten bridge? I think you saw him. Nice. Nice try. Světí mě trubka. Switching sides. Please don't go switching sides, switching sides. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. To jestli to nevyhrajeme, tak budu smutný. Let's go A, guys. Heaven? Yes, city, city. Tu city, tu city. Pič, já se jdu rychle vychcat. One enemy remaining. Nice. Attackers win. No nic, oni to surrendli, to jsou piče. Tak kolik arar?
24, to je pohoda. Ty pičo, kámo, za chvilku Silver 3, už jsem v půlce. Match found. Match found. Abyss, kámo, prosím. Já prostě nedostanu ten Abyss ani piču. Ani hovno ho nedostanu. Kurva. Piknu rajdu. Ach jo. Tak no, moje oblíbená mapa. Zase ji přidali do map půlu, vole, a ani hovno ji nedostanu. Ani hovno. Se musím podívat, jak jsem na tom, vole, baterkou na mobilu. Ať se mi náhodou nevypne, vole. 40%, to ještě vydrží nějakou chvilku. 2. Si ho kup. Co si mám koupit? Cash. Gold 1, Gold 2. Gold. Gold 2, Silver 3. Ok, máme proti sobě goldy, kamo, samé. Vole, ti první dva. Ta Race a Brimstone byly, vole, Platina a Diamond 1, ty pičo, no. Počkej, jaký mají, vole, to? Tracker score B, tracker score C, no pičo. No, bude sranda. Si ho kup, ten skin. Jaký skin, jako... Ten na to, jako ten na to, jak jsem říkal, jako že se mi líbí. Jo, aha, no jako já na něho nemám, takže, no možná mám, já nevím. Ale já ho nechci, on nemá žádný efekt. Má hooka? Nemá prostě, nemá finishera, také pičoviny. Hello guys. Hello. Ty pičo. Long. Mhm. Tak to asi nebylo úplně chytra. Pam pam pa pa pam pa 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 pam pam pararam pam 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 param pam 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 param pam pam. Ty pičo, i tak my jsme dostali jak šlapky. Can we go all bats and omen smokes here and here and we try to plant? All right. Okay. Já jsem ho neposlouchal. On tam vymyslel nějakou stratu a já jsem ho neposlouchal, kamo. Jsi pičá, vole, nedám ti šerifa, kokotko. Mhm, pičo. A smoke? Spike down A. Behind. Amo, proč to tak rašujou, pičo? Kámo, oni si hodně myslí, ty děvky špinavé, kámo, už mě serou. Rašujou to jak piče, vole. A i to minulé kolo to rašli jak kokot. Kokoti, vole. Mám nervy. Půjdu na long.
A co pak děláš teďka? Co pak děláš, Paťo? We can let Reina to do a fake and we finish a lane. One is garden. One back. Smoke, Chris. Wait, I'm smoking. Smoke. One elbow. Along a garden. Shot. Oh no. No. Where? Hraju volejbal, Long. no tak to jo. You have a smoke. Nice try. Pičo, ale že, kamo, nějaké info, že by dali aspoň, že he is window, ne pičo, oni řeknou hovno. Maybe, ko? Yeah. Can you smoke PNT? Yes. Jet is low. One HP, but two. Can we TP maybe? Or... Okay, no, I'm planting. Better. One bullet bush. One is on the car. One heaven. Triple. Prostě ale, kamo, já jí dám hlavu. Ona i tak nezdechne, kamo, co to je? Já jí dám hlavu z, kamo, z píčeného šerifa. A i tak neskape, kamo, co to je, kurva. Jako, kamo, mi chceš jako říct, že to byl wallbang zase, ty kokot, nebo... Pičo, fakt, vole. A jen, Paťo, můžeš taky zkusit třeba začít streamovat a můžem si pak přeposílat diváky k sobě na stream. No třeba já budu streamovat a já budu končit, tak zapnej stream a diváci půjdou k tobě. A takhle to můžeme dělat i naopak. When should I smoke? What the fuck? Fuck my smoke. One shot down. I'm flashing. One heaven. Bet up. Careful behind. Nobody behind. No, I'm smoking heaven. odkud? One six. Side maybe? One triple. One lamps. Lap. Lamps. Kurva! What the fucking. Oh, You have time. playtime. Nice Tam try. je tupec. Řekne se, pičo, hrej čas a on to pikne, kokot. Ach jo, oni kupujou, jo. Hey guys, just play standard, please.
Líbí se ti můj skin, kamo, na tuhle tu zbraň? Mně se líbí třeba, přijde mi pěkný. Kamo, nahraje opečko. Jet, OP long. Follow. Kam čuměl, kamo. Pičo, cože mám za ranky v týmu? Gold, jo? Tohle je gold, mi chci říct. Still. 1A. Player standing. Spike down A. Maybe Eco. We have to go A now because of the operator. Okay, operator's here. We can TP maybe. Come on, let's TP, let's TP. Meet him, meet him. He's on site. Mhm. Kamo, proč se to zavřelo ty dveře, když jsem tam stál předtím? Goodiko, guys, goodiko. To mě mrdá, kamo, proč se to zavřelo, však jsem tam stál předtím, vole. Go away, go away. Cypher, try to look. One is lamps. It's a bad plant, my bad. One lamp. Kámo, já jsem všem nechal úplně málo. Kámo, ale tak co to je za matchmaking, kámo, my máme Also prostě... play, fast B, and that's it. Really fast. Behind. Kamo, a Flash nedostal, proč, kamo? Ah. Že tak, no. Yes. One lamp.
One is short. No. Kurva. Sorry guys, I want to No, fake No teleport. problem. No problem. Jo. Na to seru, já už se nebudu ani rozčilovat, kamo. Ale jestli tohle to otočíme, pičo, hej, tak kamo, přísám, že to bude legendární, more. One is pushing mid. Both. Wait. I'm Mid, healing. careful mid. Oh, sorry. Window is one. Nice, good job. Good job, good job. Pičo, nevěřím, kamo, první vyhraná hra, vole. Tak jste vyhrali aj minulou hru, ne? Co? Jak jste vyhrali aj minulou hru. Ne, nevyhrali, vole, teďka jsme měli první výhru. Jsem předtím viděl, že win, keď si odišel od kompu. No to, vole, byla první hra, to jsme, vole, to, ale jakože já myslím jako první vyhraná kola jako za tuhle tu hru. Tak ty pičo. Trošku rozdíl. Rákolo. To je čupka. Buff, ope. One One left. lamps and one backside. And, Guys, go B, another go B, one go B, Oh, guys, go lamps. B. back. One TP. Both 120 on Raise 30 HP. One backs. Au. I have. Myslel, že v okně, pičo. Playtime. Dobré, kamo, ať už něco dělá. Sorry. Switching sides. Já, kamo, mám deprese z té hry, pičo. No one me. It's it. Go away, Omen. Lamps. Jak ví, kamo. Plant. Buff. One shower. Buff. Čo, ale kamo. Co to je za matchmaking, kamo? A proti sobě dostanu Diamond 1 a Platinum, kamo. Dvojku. Když mám, vole, skurvený, vole, Silver 2. No pičo. GG. Nebudu to surrenderovat, kamo.
Stack B, guys, stack B. B? Piča, co když to bude Ačko, co uděláš potom, debile? Crossfire, Giko. No tak to je, kamo, také Ačko. No tak to je strašně Ačko, kamo. They're going A. Yeah. Yeah, for maybe one is close. One is heaven. One Já heaven. to mrdám. No pičo. Good luck, have fun, bracho. Ezo, kamo, doufám, že chcípne, kamo, čurák jeden skurvený. Tak tahle ta hra mě kurevsky nasrala, kamo. No, minus 15 zarar, to je nějaké strašné. Ty píčo, jsme měli Geka, kamo, 1.13. Jinak jakoby zjistil jsem, že kamo potřebuju 50 followerů na to, abych mohl mít ten pičus, ty věrnostní body. Takže mi chybí ještě 5 followerů. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands over my head, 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 like Jesus said, I'm gonna dance. Já dal bych nějakou odreagovačku, kámo, teďka na chvilku asi. Kámo, teďka vypnu stream, pičo.